Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. V květnu roku 1897 císař František Josef I. povýšil tehdejší městy s jménem Sbirov na město. Nyní po 120 letech si ve Sbiroze tuto důležitou událost připomněli oslavami, které byly zahájeny v budově městského úřadu. Abych vás co nejsrdečněji přivítala v obřadní síni městského úřadu ve Sbiroze u příležitosti poděkování významným osobnostem města. Zároveň mi dovolte, abych vám představila pana inženýra Milana Ruska, starostu města, a požádala ho o slovo. Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, srdečně vás vítám v obřadní síni městského úřadu, kdy jsme se sešli ke slavnosti příležitosti 120. výročí o povýšení Sbirova na město. Tato událost je slavnostní a proto ji současně vnímám jako příležitost k veřejnému poděkování některým významným osobnostem našeho města. Magister Petr Němec, nyní cestovatel, autor knihy zápisků ze svých cest Toulky milovníků hor, kterou vydal v roce 2014. Své zážitky se s námi dělí také formou cestopisných přednášek, které organizuje naše knihovna. Jiří Pražský, dlouholetý starosta města Sbirova, můj předchůdce. Zasloužil se o vytvoření tradice letních promenádních koncertů Sbirovské hudební léto. V roce 2000 inicioval založení dobrovolného svazku obcí Mikroregionu Sbirovsko, který združuje 11 obcí a funguje dodnes. Miloš Svoboda. Jeho jméno, tvář, dnes neodmyslitelně patří ke sbirovskému společenskému a kulturnímu životu. V roce 2016 oslavil neuvěřitelných 50 let sboru dobrovolných hasičů. Za jeho střícnost a milá slova mu nenáhodou říkáme náš Míla. Anna Typlova. Působí srdečně a skromně. Není kulturní či společenská událost v místním kostele, při které by nebyla přítomna. Její maličkost se zasloužila o založení sbírky na opravu varhan v kostele sv. Mikuláše ve Sbiroze, na které získala farnost dotaci nejen od města, ale také od Plzeňského kraje. Magister Josef Vinč býval dlouholetým ředitelem zdejší základní školy. Své znalosti českého jazyka nám poskytoval několik let nezištně při korektuře obecního zpravodaje měsíčníku Sbirovsko a dalších tiskovin. Poděkováním patří za celoživotní přínos při výchově a vzdělávání dětí a mládeže. Antonín Chaloupecký. Žil Sbirovem a jeho oddanost byla mnohem výjimečná. Působil jako tajemník a dlouholetý zaměstnanec městského úřadu. Znal ve Sbiroze každý kout a byl tím ku prospěchu nám všem. Dnes se však díky svému pokročilému věku a zdravotnímu stavu bohužel nemohl dostavit a poděkování s pozdravy mu předáme osobně s místostarostou v příštím týdnu. Adolf Irman. V minulosti býval starostou města. Ve Sbiroze se zasadil a mnohé vykonal pro obnovu skautingu. Žil pro práci s dětmi a jejich vztah v přírodě. Z jeho odkazu se můžeme těšit do dnes. Z dnešního obřadu se bohužel omluvil z rodinných důvodů. Thank you.
všem poděkoval za to, že jste přijali pozvání na tuto akci. Jsem vám za to rád a mnoho zdaru do příštích let, ať se vám daří. Máte hlavně pevné zdraví, protože to je dneska potřeba nejvíc a je to nejcennější, co máme. A abyste dál fungovali ve prospěch města, to je to samé. Děkuji vám. Jsem rád, že jsem této slavnostní příležitosti mohl využít k tomu, abych poděkoval významným osobnostem města Zbiroch. Současně s tím proběhne oslava tohoto výročí na Proluce na náměstí. Bude tam kulturní program, který bude probíhat až do večera. Tak přeji mnoho zdaru, ať se vám program líbí a ať tady s námi dlouho vydržíte. Na zdraví! Že vám bylo 20 let, to lásku jsem si přál. Já jsem se dávala, ale já na vojnu rukou mám. Veřejnost tu také měla příležitost prohlédnout si dekret, kterým byl městy povýšen na město. V rámci oslav se uskutečnila výstava v muzeu Josefa Václava Sládka. V tuto chvíli zde probíhá výstava, která je pořádána k poctě města Zbiroha. A tato výstava je výstava obrazů a výtvarné tvorby Sdružení výtvarníků České republiky, který pod názvem v poctě města Zbiroha 2017 uspořádali. O tom, že město žije kulturně, svědčí i každoroční hudební slavnosti Vačkářů v Zbiroch. Jejich zahájení proběhlo ve Zbirošském dvoře. Jsem obrovsky rád, že jste přijali pozvání, obzvlášť, že přijali pozvání významní hosté. Obzvláště zde vítám paní senátorku, doktorku Miladu Emerovou. No, ke Zbirohu mám vztah mnoho vrstevnatý, abych tak řekla. Jednak Zbiroh patří do volebního obvodu číslo 8, kde působím 5. rokem jako senátorka. Zbiroh také má historii vojenskou, kterou jsem tedy naštěstí nezažila. No a potom jsem byla strůjcem toho, že se zámek Zbiroh převedl z ministerstva obrany na obec. Prosím, jestli by ke mně mohla přijít paní magistra Lenka Moštěková. Já bych velice ráda, paní magistro, vám poděkovala za to, že jste nám vyšla vstříc a umožnila konat toto slavnostní zahájení 24. ročníku právě u vás. Jsem tady vlastně ve Zbirošském dvoře 5. rok a podporuju základní uměleckou školu, děti tady vystupují a Vačkářů Zbiroch podporu jako sponzor už 15 let. A když teďka byla příležitost pomoci, kde uspořádat úvodní slavnost pro Vačkářů Zbiroch, tak jsem se rozhodla, že ano. A paní Moštěková tady dnes není sama. Ona sebou přinesla jednu takovou úžasnou věc. A já jsem řekla, že to nesmí zůstat v pozadí a že prostě vám o tom trošku povíme. Zapojila se společně s touto stavbou do soutěže Stavba roku. A představte si, přátelé, že tento areál, tato nádherná stavba a zahrada vyhrála první cenu. Čili je to cena poroty Stavba roku Plzeňského kraje. Paní Moštěková vám ji přinesla ukázat, takže já gratuluju a prosím ještě jednou, jestli zatleskáte. Jenom chci říct, že chci oslavit tady s váma 15 let, co jsem zakořenila ve Zbiroze. Je to právě letos. Bude to teda v srpnu, takže to je taky výročí. A chci říct, že paní senátorka teda ví, jak mě to včera pohlo, ta cena, já jsem téměř nemohla mluvit, že jsem vůbec nečekala, že přestože jsme na okraji Plzeňského kraje, že se zmocníme nějaké ceny a já si strašně vážím ceny poroty, protože to je porota složená z erudovaných lidí. Zahájení hudebních slavností se zúčastnil také vnuk Václava Vačkáře, skladatele, po kterém je tato akce pojmenována. Přijel za mnou do Prahy jeden ohromný nadšenec české dechové hudby z Londýna, respektive z Anglie, pan John Bladen,
A tak jsme si vyprávěli a on byl hrozně zapálený a najednou jsme přišli společně před obecním domem, tam u Smetanovy síně jsme přišli na nápad, že by bylo docela hezké, kdybychom pro mladé muzikanty, nikoli pro profesionální kapely, pro mladé muzikanty, co kdyby se pořádal ve Sběroze takový festival jednoročně, který by dal šanci mladým kapelám, aby si zahráli veřejně, protože to je to nejdůležitější pro muzikanty, zkrátka se předvést, zahrát. A kdyby bylo víc těch kapel, tak by vlastně oni měli to poměření a tak. Tak jsme tehdy oslovili zdejšího pana starostu a on s tím souhlasil a ten, takhle vznikl ten festival. Jsem strašně rád, že jsem opět tady mezi vámi, nebyl jsem to skoro celý rok, a tak jsem se těšil opravdu zase na Bačkářův sběroch, který má letos už úctyhodné číslo 24. Na závěr nezbývá, než městu Sběroch popřát, ať se rozvíjí i nadále.